Je trošku problém, že tady máme vlastně základní potěr, který není nějak ošetřen, znivelován nebo aspoň zpenetrován, když už něco. A jak se ta podlaha chodí, mírně se hýbe, tak se odlupují ty kamínky. A ty kamínky způsobují to křupání. To lupání nám způsobuje to, že jsou obložky nacpané na tu podlahu plovoucí, která musí být. Tady by mělo být milimetr až milimetra půl vůle, což by znamenalo, já ještě tady dám necelý milimetr, ale já tam nedám ani to nejtenčí 0,04, tam nezasunu nikde, protože je to opravdu narvaný. A ty dveře jsou všechny, takže to je, když to přitlučem. A teď se podíváme tady, kolik z takového kousku s výmetem těch kamínků. A to můžu furt zametat a furt se to druhý, jo. Ten beton prostě není ošetřený vůbec. Nevím, jestli to dostanu na lopatku teda, jo, ale... A to zametám. Nejezdím ani tím košťátkem, že bych vymetal z hrany, jo, kde je to hodně. Jezdím po té ploše. Takhle dokážu. No, ale to je... Jo, a spousta tady toho je. To půjdu zametat znova a zase to nametu. Ten beton prostě není celý ten trh. Jako ideální by to bylo tu podlahu sundat, ten beton přebrousit, napenetrovat, když už teda to nechtěli nivelovat nějak. Jo, tady mám hromadu, ale já nemám jak takhle moc. Jo, a zase můžu další. To je furt dokola. A to je prostě špatně, protože ten podklad má být pevný, suchý, rovný, hladký a soudružný, což nám tady jaksi neukazuje.